Dobrý den, já vás zdravím u videohodiny v rámci kurzu filozofie médií. Tohle je vlastně jako třetí hodina našeho kurzu. A já jsem se rozhodl pro tuhle formu z několika důvodů. Za prvé, protože mi to vlastně umožňuje lépe nakládat s časem. A za druhé, protože ten výklad, který já si představuji, že vám předložím, je potřeba udělat poněkud systematičtěji, než tomu bylo doposud. A myslím, že tahle forma, kdy já si to video jako můžu postupně zastavovat vlastně a přemýšlet o tom, co dál, kterým směrem se vlastně v tom čtení a myšlení vydat, je jako pro mě vyhovující než ta živá online, lepší než ta živá online forma, která přece jenom vyžaduje tak jako rychlejší postup a rychlejší reakce. A jelikož já jsem člověk pomalejší, tak mi vyhovuje spíš tenhle formát. Což mě samozřejmě vede taky k další věci, kterou chci na úvod říct, totiž co se týká smyslu vlastně filozofie médií. A my jsme minule vlastně se setkali s Marshallem McLuhanem a k tématům jeho díla, nebo jedním z témat jeho díla je vlastně rozdíl nebo přelom, který nastal mezi vlastně kulturou textovou a kulturou elektrickou. Rozdíl mezi vlastně společností, kde hlavním komunikačním prostředkem je text, a společností, která objevila jiné prostředky sdělování a sdílení informací. A tenhle motiv je jako důležitý samozřejmě i filozoficky. A vlastně přináší do filozofie jednu jako velmi zásadní věc, které se jako vlastně tradiční filozofie víceméně vyhýba. Totiž právě problém médií. Filozofie až do druhé poloviny 20. století je stále filozofie, která myslí pomocí textu. Je tedy z McLuhanova hlediska vlastně stále ještě součástí staré literární tradice. Autoři, kterými se vlastně tady budeme postupně zabývat, počínáme McLuhanem tedy, a obecně jako vlastně lidé, kteří se věnují filozofii médií a filozofii techniky, přinášejí vlastně do té filozofie úplně jako zásadní věc, a totiž změnu komunikačního média. Totiž jako myslet skrze jiné médium než text. Myslet skrze jinak formulované a utvářené významy, než jak nám to umožňují slova a věty konvenčního jazyka. Sami víte, že pokud jste se jako nějak hlouběji s filozofií tradiční setkali, že vlastně to filozofické úsilí o vyjádření smyslu určitých věcí, které teda ta filozofie chce vyjádřit, je vždycky spojeno právě s určitým jako násilím na tom jazyce, s vytvářením jako novotvarů, s hledáním jako složitých způsobů vyjadřování, které nějak jako umožňují ty hranice toho jako běžného jazyka vlastně překročit. Filozofie médií
právě nabízí jako úplně jiný způsob myšlení, a totiž myšlení nejenom skrze text, nejenom skrze slovo, nejenom skrze věty, ale myšlení skrze film, skrze fotografii, pomocí umění. A to je samozřejmě dost jako zásadní proměna a ne všichni, jak si, kdo dnes filozofii provozují, jsou schopni tuhle jako proměnu akceptovat. Vůbec si ji jako zabývat. Jo, protože to samozřejmě je výzva a jako vlastně ohrožení vůči té jako tradiční textové filozofii. Takže to je jako jedna věc na úvod. Druhá věc na úvod, chtěl bych připomenout, že vlastně my jsme začali v té první hodině, jo, tak tohle je čtvrtá hodina, opravuji, že první hodina byla věnovaná takovému jako zjednodušujícímu rozlišení mezi technooptimismem a technopesimismem. A druhá hodina byla věnována tedy Heideggerově spisu o bytnosti techniky a třetí hodina Marshallu McLuhanovi. A já bych se vlastně nějakým způsobem pořád chtěl držet toho rozlišení mezi technooptimismem a technopesimismem, protože je to takové jako jednoduché a návodné rozlišení. Když vezmeme Marshalla McLuhana, který jsme se zabývali minule, tak toho můžeme vlastně počítat mezi technooptimisty. Jo, samozřejmě z toho filozofického hlediska nejde, jak říká Heidegger, o nějaké jako jednoduché přitakání nebo odmítnutí techniky. Ale jde spíš o celkový jako tón toho myšlení. Jo, v tom smyslu, že samozřejmě jak McLuhan, tak Paul Virilio, kterým se budeme zabývat dneska, jsou filozofové vlastně a uvědomují si, že myšlení se dělá pomocí otázek a že je vždycky nejednoznačné. Takže se jako nejde o to se nějak jako přiklonit k tomu, jestli mám rád techniku nebo ji nemám rád, jestli je špatná nebo dobrá, ale filozofický zkoum ze všech stran. Ale když jako budete číst toho Marshalla McLuhana, tak postupně jako není možné si nevšimnout určité formy jeho jako pozitivního přístupu k technologiím, respektive k médiím. Jo, v tom smyslu, že například v tom smyslu, jakým vlastně v 60. letech nadšeně mluvil o elektronické kultuře a o její schopnosti vlastně navracet zpátky určité ztracené sociální schopnosti, v tom smyslu, kdy mluvil o novém kmenovém společenství, o novém tribalismu, který ta vlastně integrální, integrující elektronická technologie umožní. Jo a celkově spíše teda jeho zkoumání teda techniky a médií je jako neutrální, přinejmenším. Na rozdíl tedy samozřejmě od Paula Virilia, kterým se budeme zabývat dnes, který je jako naprosto jako radikální kritik. Velmi jako radikální technopesimista. Technologie je pro něj v podstatě katastrofa, ta moderní technologie. To je druhá věc na úvod. Třetí věc na úvod. Chtěl bych vlastně zdůraznit, že pokud se pohybujeme na poli v oblasti filozofie médií, tak zároveň se pohybujeme také v oblasti filozofie techniky. Respektive ta hranice mezi tím, co je filozofie techniky a filozofie médií, není úplně zřejmá a ani jako není potřeba se, aby byla. Protože média jsou vlastně zařaditelná do podkategorie technologie. To součást lidské techniky, komunikační technologie. Zároveň ještě tady jako přichází do hry vlastně
určitá filozofická antropologie, to znamená potřeba porozumění tomu, jakým způsobem spolu tedy technika, média a bytí člověkem souvisejí. Takže to jsou tři věci, které bych chtěl na úvod zdůraznit. Dnešní hodina bude tedy věnována francouzskému mysliteli Paulu Viriliovi. Obrázek, který vidíte na pozadí, je vlastně z jedné jeho raných knih, která se jmenuje Bunker archeologie v originále, Bunker archeology. V angličtině. Jo, tady vidíte vlastně teda obálku té knížky. A je to v podstatě knížka, která se zabývá vojenskými bunkry z druhé světové války, které byly vystavěny na pobřeží Atlantiku. Nacistickým Německem především, na obranu proti invazi spojenců. Tenhle motiv válečného bunkru je pro Paula Virilia vlastně velmi důležitý, protože on je vlastně není nějakým úzce zaměřeným jaksi teoretikem médií, ale je jako filozofem vlastně techniky a médií, který se skrze vlastně určité jako velmi specifické jako myšlení té techniky vyjadřuje také k obecným filozofickým tématům, jako je třeba problém vnímání prostoru nebo času. Východiskem Viriliovy filozofie je tedy téma války. To je pro něj naprosto zásadní. Konkrétně tedy druhé světové války a s ní spojeného politického uspořádání, tedy totalitarianismu, jak by řekla Arendtová, totalitních systémů prostě a vývoje moderní kultury v druhé polovině 20. století, který je nějakým způsobem jako přímým důsledkem toho, co se stalo během druhé světové války. Já jsem vám na tom Google Classroom nasdílel nějaké texty, z nich zásadní je rozhovor, který tam najdete. Rozhovor s Paulem Viriliem, z něhož budou vlastně hodně dneska vycházet, protože ten rozhovor skutečně jako prochází celým vlastně Viriliovým myšlením od začátku do konce. Virilio zemřel v roce 2018, čili poměrně nedávno. A ten rozhovor je skutečně jako vynikající a vlastně na rozdíl od Viriliových knih, které jsou psány tou jako vlastně francouzskou esejistickou formou, nejsou to tedy přísná německá filozofická pojednání, ale jsou to eseje takového velmi, velmi typicky francouzského stylu. Jo, to znamená, že si tam neargumentuje nějak jako přímo a jednoznačně, používá se spousta analogií a metafor a spousta asociací, které jako člověk musí jako znát, aby jako komplexně tomu textu porozuměl. Takže ten rozhovor, vlastně, který Virilio dělal vlastně na konci své kariéry, když učil v Americe, tak je vlastně dělaný z amerického hlediska, tak jaký přímočařejší a
a srozumitelnější a jasně shrnuje prostě některé jeho základní teze. Čili já začnu s některými výňatky z toho, jeho, z toho rozhovoru, který můžete si teda stáhnout na té učebně. U téhle přednášky. Dal jsem tam tři texty, jeden, dva, které vyšly česky, to je Informatická bomba a Estetika mizení. Takže máte k dispozici, abyste se mohli v češtině jako do toho Virilia začíst. Takže východiskem Virilia myšlení je téma druhé světové války. Jo, texty budou dneska v angličtině. Já to samozřejmě, to důležité, přeložím. Na začátku toho rozhovoru tedy Virilio říká: As a so-called war baby, I have been deeply marked by the accident, catastrophe and thus by sudden changes and upheavals. I'm a child of the Blitzkrieg, the lightning war. I'm a child of history's acceleration, as Daniel Heavey put it in 1947. Jo, takže jsem vlastně jako takzvané válečné dítě, jsem byl hluboce poznamenán tou jaksi nehodou, tou katastrofou a tou náhlou proměnou a převratem, který válka přinesla. Jsem dítě Blitzkriegu, bleskové války. Jsem dítě zrychlení dějin. Hence it is clear that my work is a critical analysis of modernity, but through a perception of technology, which is largely, I might say, catastrophic. Je tedy zřejmé, že jaksi moje práce je kritickou analýzou modernity, ale prostřednictvím jaksi vnímání technologie, kterou jaksi z větší části považuji za katastrofickou. Čili tady vidíte tady jako východisko Viriliovo v problému války, který u něj souvisí zásadním způsobem zaprvé s problémem rychlosti. Jeho nejslavnější spis, že Politika a rychlost, Politics and Speed v angličtině, zavádí do filozofie pojem, který je známý jako dromologie, čili nauka o rychlosti. Za chvíli si vysvětlíme, o co jde. Čili jako válka, rychlost a vliv technologie na naše vnímání. To jsou tři jako základní témata, která jako prostupují Virilijovým dílem spolu ještě s tím teda problémem modernity. Problémem moderní kultury, moderní civilizace, která je samozřejmě zásadním způsobem určená svým technologickým údělem. Já se zároveň pokusím v této přednášce používat tabuli. Doufám, že se mi uchová, že mi to nezmizí, abych tam zaznamenával teda hlavní motivy té přednášky. Válka. K tomu se stahuje kniha Bunker Archaeology nebo taky War and Cinema přímo tedy, ale všechny jako ostatní jeho texty nějakým způsobem tematizují prostě důsledky druhé světové války. Problém modernity a toho, čemu tedy taky říká hypermodernita, k tomu se za chvíli dostaneme. Problém nebo otázka rychlosti. Rychlost. Z řeckého dromos, potom dromologie, dromologie, dromology. A komunikace
Komunikační technologie. Především film, ale je jako pro Vrillia a vůbec jako pro francouzské myšlení velmi důležitý. Jo. Francouzská filozofie, i když není přímo filozofií médií nebo mediální filozofií, filozofií inspirovanou jinými médii, tak vždycky má vlastně co dočinění s filmem. Existuje velká výměna jako myšlenková právě mezi francouzskými filmaři a filozofy. Protože tohle jsou zatím ta základní témata. Postupně se nám budou přibývat další a snad, no, se to bude nějak propojovat. Já se vrátím ještě k tomu tématu války, které teda jako určuje celé to Vrilliovo myšlení, ještě s několika tady ukázkami. Jo. To téma války je pro něj důležité, já už to nebudu asi číst angličtině, budu to rovnou překládat, aby ušetřil čas. To téma války je pro něj důležité, protože, jak tady říká, byl svědkem dramatu totální války. Přímo ji prožíval s jejími miliony mrtvých a s naprosto zničenými městy. No, sám byl samozřejmě ve válce, v tom rozhovoru jako popisuje taky své válečné zkušenosti, vlastně kartografa, které jako pro něj byly taky jako zásadní způsobem důležité pro jeho uvažování o prostoru. Vrillio vlastně vyučoval v Americe architekturu nebo teorii architektury. A jeho vlastně myšlení prostoru je neméně důležitější než jeho jako myšlení času, které je spojené s pojmem rychlosti. A problém prostoru je u něj spojený právě s problémem, s tématem války, s tématem filmu, s tématem kartografie a s tématem architektury. No, tady už jako můžeme vidět, že tahle Vrillova jako filozofie médií není prostě nějakou teorií médií ve smyslu tím, že se zabývá jako internetem a filmem jenom jako těmi médií, ale je jako filozofickým myšlením skrze techniku, skrze technologii, skrze média. V širokém slova smyslu, jo, protože i vlastně ten motiv archeologický, který začíná u něj s těmi válečnými bunkry, je vlastně spojený s tím, jakým způsobem archeologie, jako určitá technologie, vlastně zprostředkovává a mění naší zkušenost se světem. On tady vysvětluje svůj zážitek, vlastně, když poprvé ty bunkry uviděl. Jo. Jo, období války jako chlapec strávil vlastně na atlantském pobřeží, hodinu od pobřeží. Ale nikdy se tam nemohl dostat, protože to byla zakázaná zóna, že by tam byly všude ty bunkry a zátarasy a tak. Když teda došlo k osvobození, tak spěchal k moři na pláž a tam právě uviděl ty bunkry toho atlantického valu. Poprvé teda v životě uviděl moře a zároveň objevil tuhle jako pro něj tajemnou enigmatickou architekturu. Bylo to jako, kdyby se setkal se sochami na Velikonočním ostrově.
tady teda jenom oprava, ve válce nebojoval, ale kartografem byl a pracoval jako, myslím si, že pro armádu, ale přečtěte si ten rozhovor lépe než já a tam je to vysvětleno. No. Tohle setkání s těmi bunkry pro něj teda mělo zásadní význam. Bylo to pro ně jako velmi emotivní objev, který se rovnává s nějakým, s tím, jak se nějaký autor setkal poprvé s čínskými sochami, čili nějaký jako kulturní vlastně šok. Můžeme tomu říkat také archeologická zkušenost, jak říká. Kromě tohoto jako setkání s tím vojenským, no, válečným prostorem, kterého dovedlo teda k tomu napsat tu archeologii bunkrů, vedlo ho to taky k tomu, že se začal zabývat studiem právě jako města. Města a jeho technologií. A vlastně od těch bunkrů přešel k urbanismu, k architektuře a ke studiu toho, jakým způsobem tedy technika ovlivňuje prostor města a proměňuje vlastně městskou krajinu. Military spaces, jo. Válečný prostor je organizovaná forma vnímání. Mluví tady o svém spojení s gestalt teorií. On byl vlastně žákem Maurice Merleau-Pontyho, francouzského fenomenologa. Jehož fenomenologie vnímání vlastně spojuje psychologickou gestalt teorii, teorii tvarů a jako fenomenologii dohromady. Jo, kdy tím vlastně jako takovým nejznámější poučkou gestalt teorie je, že vnímání vždycky je založeno na protikladu vlastně pozadí a figura. A že to pozadí určuje to, jakým způsobem vnímáme tu figuru. Jo. To znamená, přeneseno na tu větu military space is an organized form of perception. Prostor, jako teda vlastně jako pozadí, na kterém se pohybujeme, horizont, uvnitř něhož nějakým způsobem jsme, určuje vlastně způsob našeho vnímání. Jo, to, jak a co vnímáme vlastně. Jo, příklad je prostě květina divoce rostoucí v pralese a květina divoce rostoucí ve zbořené továrně. Jo, kdy jako to vnímání vlastně té rostliny, která jako vyrostla v té suti a rozvalinách, a vnímání rostliny, která je přirozenou součástí vlastně ekosystému pralesa, je zásadním způsobem jiné. A v tom smyslu, že to, jak je uspořádaný ten prostor, tak ovlivňuje to, jakým způsobem my jako vůbec vnímáme. Jo, čili to je jeden způsob, jak vlastně Virilio přemýšlí, vychází právě jako z Merleau-Pontyho a z fenomenologie vnímání. Jo, čili problém prostoru ve smyslu toho, jakým způsobem naše okolí, naše prostředí utváří naše vnímání. Podobné téma potom vlastně Virilio nastoluje ve vztahu k času a k problému rychlosti. Další, vlastně ještě jeden odkaz, který jsem si k té otázce války a která je východiskem Virilio myšlení připravil, je tedy z knihy War and Cinema. The Logistic of War je teda ten anglický celý název, válka a film, logistika. Pardon, ne logistika války, ale logistika vnímání. A
Na začátku hnedka první odstavec téhle knížky vysvětluje vlastně, o co v ní jde. Jo, tento esej zkoumá systematické používání filmových technik v konfliktech 20. století. Je to přístup, který nikdy předtím jaksi nebyl použit, nebo zřídka kdy. Přesto strategická a taktická nezbytnost kartografie jsou známé již dlouho. Je to celá jako linie využití, vojenského využití filmové techniky, která začíná vojenskou fotografií v americké občanské válce až dnešním videím, která sledují bojiště. Video surveillance of the battlefield. A k intenzivnímu použití filmových sekvencí k leteckému rozpoznávání terénu, které bylo vyvinuto už během první světové války. Jo. Čili tohle je jako téma jeho knihy Válka a film. Když tady vidíte, že film asi není úplně přesné, protože mezi ty cinematické techniky jsou prostě, je tady počítána i fotografie a video surveillance, video záznam, čili je to cinema v širokém slova smyslu, cinematická technologie za záznam obrazu a zvuku pomocí čočky. Tam samozřejmě bychom museli specifikovat přesně, co tahle oblast technologie obsahuje. Jo, ale tady teda vidíte jako, zase jako způsob, jakým on jako o té technologii a o médiích vlastně, tady už konkrétně o médiích přemýšlí. Jo. Totiž jakým způsobem zase opět je pomocí filmů nebo těch cinematických technik tady organizováno vlastně kolektivní vnímání. Jo. A jakým způsobem na rovině tady jako armády a válečných vojenských rozhodnutí a potažmo, jakým způsobem se tato jako proměna vnímání přenáší do obecné kultury. Jo, další tedy témata, na která jsme narazili. Zkusím tady psát. Vnímání. A organizace vnímání. Jo. Jakým způsobem je vnímání vlastně ovlivňováno něčím, co s ním jako vlastně přímo nesouvisí, totiž utvářením prostoru a technologiemi. Cinematic. Filmové nebo cinematické záznamové technologie, obrazové i zvukové, především obrazové, ale jakým způsobem jako ovlivňují kolektivní vlastně vnímání. Problém prostoru. S tím související problém architektury. Než se dostaneme k tomu hlavnímu, vlastně nejslavnějšímu tématu Virilova myšlení, což je ta filozofie rychlosti, tak bych chtěl ještě se podívat na krátký úryvek, který se týká toho problému prostoru a problému architektury.
abychom ho trošku jako uzavřeli. A to je teda jako následující text, který je z toho rozhovoru. Okamžitě jsem si uvědomil, že jaksi primární materií architekta není hmota, cihly, kameny a beton, ale prostor. A že nejprve je nezbytné konstruovat prostor předtím, než můžete jaksi něco vybudovat z nějakého materiálu. A nyní, co se týká kritických aspektů prostoru. Jo. Prostor sám se nachází v kritické situaci. Je ohrožen. Space is under threat. Nejenom hmota je ohrožena, prostor je ohrožen. Jo, to souvisí samozřejmě s tou válečnou zkušeností, s tím setkáním s těmi bunkry a s těmi rozbombardovanými vlastně městy. Jo. Zároveň je ale přebudováván. Válečná zkáza druhé světové války vedla samozřejmě nebývalému a nutnému tedy jaksi rozkvětu stavebnictví a architektury. Tenhle pocit jsem začal se vlastně tou kritikou prostoru ale zabývat v 60. letech. Když se poprvé setkal s nějakým jakoby předchůdcem vlastně virtuálního prostoru u Benoita Mandelbrota ve fraktální geometrii, v nové geometrii fraktálu. Viděl jsem najednou jednotu prostoru, jo, viděl jsem, že teda jednota prostoru, která byla základem vlastně teda té modernistické architektury Corbusiera, ale která byla taky jako základem tradiční, jako klasické evropské architektury, třídimenzionální prostor. Tak tenhle prostor najednou je vlastně v té fraktální geometrii úplně jako zničen, vlastně rozdroben, jaksi fragmentarizován, jak tady Virilio píše. Jo, téhle knize tomuhle problému vlastně kritiky prostoru věnoval svou knihu Lost Dimensions a ve stejném roce, teda v roce 84, vyšel taky Neuromancer Williama Gibsona. Nevím, jestli znáte Neuromancera, ale samozřejmě základní výchozí kniha žánru, kterému se říká cyberpunk, kde se poprvé právě objevuje fikce ještě jako internetu a virtuálního prostoru. Jo, takže vlastně přemýšlení o virtuálním prostoru, kritika prostoru a fraktální geometrie se nějakým způsobem v tom jeho přemýšlení setkali. A najednou ho to vedlo k uvědomění si toho, že starý prostor, určovaný starou architekturou, klasickou, která je založena na tom třídimenzionálním prostoru, třírozměrném prostoru, vlastně tenhle jako neexistuje. Jo, je dávno pryč, zničen válkou, rozbit nebo fragmentarizován novou fraktální geometrií a převeden do virtuálního prostoru, kde žádné jako tři dimenze vlastně nejsou ani tak jako moc důležité, respektive tam je to jako s dimenzemi jako problém. Nic nezůstá celé, všechno prostor je rozlámán. Pro mě z toho plyne velká radost. Jo? To je jako velmi zajímavý. Proč se mu to líbí? Jo? Odpověď je jako jednoduchá, zase to souvisí s jeho vztahem k válce a k totalitním vlastně ideologiím. Klasický trojrozměrný prostor klasické fyziky je vlastně pro něj totální prostor. Totální prostor. Prostor prostě, který je jednoznačný. Jednoznačně určený. A není k němu možná žádná alternativa. Čili ve 20. století skutečně jako naše představy o prostoru byly rozbity.
mimo jiné teda taky vlastně díky teda technologii virtuálního prostoru. Nyní teda už máme jako připravenou půdu pro to, abychom se mohli věnovat problému rychlosti, otázce rychlosti, tématu rychlosti a zrychlování u Virilia. Začneme tímto textem. Naše společnosti jsou cinematické, filmové. Nejsou to jen společnosti pohybu, ale zrychlení každého pohybu. Jde v nich o jaksi zkrácení rychlostí v rámci času. Pardon, zkrácení vzdáleností v rámci času. Čili za jaký čas překonáme nějakou vzdálenost. A přidal bych taky, že jde o jaksi nějaké jako zrychlení našeho vztahu k realitě. Proto je jaksi nemožné vlastně ignorovat teorii relativity. To se vztahuje k jedné jeho knize, kterou věnoval přímo Einsteinově teorii relativity i filozofické interpretaci. Všichni procházíme branami relativity. Tu teorii relativity ovšem nelze jako podle něj nějakým způsobem vynechat, překročit. Proč? Protože v relativitě žijeme. Žijeme skrze mobilní telefony, skrze živé programy v televizi, skrze telekomunikační média, žijeme ve virtuální realitě, v kyberprostoru, žijeme pomocí videokonferencí, žijeme skrze nebo prostřednictvím nadzvukového leteckého cestování a tak dále. To jsou všechno způsoby tohle vlastně akcelerace, zrychlování reality, zrychlování našeho vnímání reality, což ve fenomenologii vlastně, z které on vychází, jak několikrát sám jako zdůrazňuje, je to též. Vnímání reality a realita je jedno s druhým vždycky dohromady. A tady jsou vlastně, že jo, ty technologické prostředky, respektive komunikační média a další technologie, pomocí nichž je vlastně právě od konce druhé světové války naše skutečnost, respektive naše vnímání skutečnosti, zrychlováno. Žijeme vlastně relativitu, říká. To znamená různé jako stupně rychlosti, které se jsou neporovnatelné, že jo? Rychlost vlastně normálního tělesného pohybu a rychlost mobilní komunikace jsou úplně jako neporovnatelné rychlosti. Jo? A my vlastně tuhle zrychlování přímo, jak si sami děláme skrze ty technologie. Jo? V našem plánování času, v našich vztazích, ve všem. Naše vzdělání také pomocí telelearningu, který teďka právě jako vlastně provozujeme. To slovo dromologie, tedy jemuž je věnována tedy kniha Politics and Speed v angličtině. V originále je to samozřejmě francouzsky. Dromologie tedy pochází z řeckého slova dromos, rychlost, pardon, ne rychlost, ale cesta, cestování, jízda, journey, ride, drive, the way. Jo. Asi to slovo drive anglické asi bude jako tady nejpřesnější, že? Ve smyslu tom, že jde o intenzitu nějakou, že nejde o cestu, nějaké putování, ale jde
o tu jízdu, o tu, tu stále se zrychlující jízdu té technologické civilizace, která byla nastartována, že jo, prostě tím konfliktem druhé světové války. Obrovským způsobem se jako nahromadila, že jo, ta, ta válečná energie, která pak jako propukla do toho, do té druhé poloviny 20. století tím procesem neuvěřitelného technologického zrychlení našeho života. No, čili dromologie se zabývá tím, že mimo jiné tedy, že v historii světa jsou rychlost a bohatství totálně propojené. Historie světa se netýká jenom politické ekonomie, bohatství, peněz, kapitálu, ale také politické ekonomie rychlosti. Pokud platí, že čas jsou peníze, potom já tvrdím, že rychlost je moc. Jo, můžete to vidět na vztahu rychlosti a predátoru. Na vztahu rychlosti a vojenské jízdy, rychlosti a železnice, lodí, námořní moci. To je tady ale samozřejmě také o rychlost jaksi rozšiřování informací. Čili v celé mé práci jsem se pokoušel stopovat dromokratický rozměr společnosti, jo, rychlostní rozměr v tom smyslu prostě, právě spojení jaksi rychlosti a moci, rychlosti a bohatství, zrychlování a zvětšování moci. Jo, v politice a rychlosti to tady, jak tady říká, sleduje už od antického Řecka až do současnosti. Hlavní tématem je zrychlování, ale také tam jde o to, že vlastně všechny společnosti jsou z tohoto hlediska pyramidální. Jo, to znamená, že vyšší rychlost je spojená s vyššími vrstvami společnosti, nižší rychlost s těmi nižšími. Zajímavá teze. Pyramida bohatství je replikou pyramidy rychlosti. No, příklad je jednoduché najít. Platilo to už ve starověkých společnostech. Díky jaksi námořní silám a díky jezdectví. Díky rychlosti posílání zpráv. A to též platí pro jako moderní společnosti, které vlastně nabývají na moci díky dopravní revoluci, díky revoluci v přenosu dat a zpracování informací. Jo, tohle je tedy jako jádro té jeho nauky o rychlosti. Jo, samozřejmě pečlivě rozpracováno a vyargumentováno v jeho knihách. Nebo, ano. A tady vidíte jako vlastně jako za prvý jako záběr Virilijův, který teda taky vlastně směřuje k politické filozofii, kdy ta jako jeho kritika vlastně modernity, moderní společnosti je vlastně orientována skrze kritiku prostoru, jak jsme o ní četli před chvílí, a kritiku vlastně vnímání času, toho, jakým způsobem teda je prostor a čas proměněn, urychlován a rozlamován. Jo, tady v tomhle odstavci se jako vlastně propojuje ten problém prostoru a rychlosti, nebo prostoru a času, protože rychlost samozřejmě souvisí s časem. We have become deterritorialized. Byli jsme deteritorializováni. Od slova teritorium, deteritorializace, to je vlastně výraz, který převzal
od svých francouzských kolegů Deleuze a Guattariho, kteří vlastně rozvinuli své přemýšlení o prostoru právě ve spojitosti s pojmy teritorium a deteritorializace či reteritorializace. Jo, kdy vlastně prostor je pro ně vlastně něco, co není nějakým způsobem stabilní ve smyslu právě toho jako klasického trojrozměrného prostoru, ale něco, co má povahu teritoria, co je obsazováno, co je obydlováno, co je ničeno, taky co je obnovováno, jo, co je jako žitý vlastně jako prostor, v němž taky jako k něčemu dochází. Že? Jo? Čili byli jsme deteritorializováni, znamená, byli jsme jaksi zbaveni určitého předchozího uspořádání, v němž jsme žili, toho prostoru a času zároveň. Jo? Naše zapuštění do rodné půdy, native soil, prvek onoho nyní a hic et nunc, here and now, tady a teď, na místě. Jo? Toto jako patření někam je minulostí. Jo? Bylo to převzato zrychlením dějin, zrychlením samotné skutečnosti, zrychlením reálného času. O ním live, jo, je něco live, živé vysílání, které se vždycky jaksi odehrává mimo toto a zde, mimo nějaké dané místo, někde jinde. Jo, jsme nyní teda vlastně jako chyceni mezi dvě možnosti, mezi jaksi zapuštění do nějakého teritoria, které je geografické, geofyzikální, dokonce geostrategické. V případě teda, pokud se to vztahuje nějak jako k vojenství. To je na jedné straně, že jo, důležitost toho místa oproti tomu totální deteritorializace, totální jaksi rozpuštění významu všech míst, konkrétních lokalit, jo, protože z hlediska jaksi dronu, z hlediska jako digitálního dohledu je vlastně jedno, jaké místo ta technologie sleduje a kam je poslána. Všechna místa jsou dostupná najednou vlastně a zároveň díky satelitům, že jo, a díky teda té lokalizační technologii dneska, že jo. No, to je to, co se myslí totální deteritorializací. Totální ovládnutí, technologické ovládnutí prostoru pomocí GPS, pomocí teda jako lokace, že jo, satelitní, tak vlastně vede k tomu, že ten prostor vlastně ztrácí nějakým způsobem smysl, že místo ztrácí smysl. Žijeme v prostoru bez míst, jo, to je význam toho slova deteritorializace. Odtud tedy z toho potom vyplývá nic než relativita. Ne tedy relativita fyziky, ale naše relativita. Relativita našich životů, za které jsme zodpovědné, za kterou jsme zodpovědní, jejíž jsme oběti, ale zároveň jsme teda za ní zodpovědní, zároveň jsme její oběti. Zároveň tu jaksi moderní nebo hypermoderní, jak on říká, civilizaci, jako rozvíjíme každý svým dílem, ale zároveň jsme jakoby součástí geštelu, jak by řekl Heidegger, že? Toho jako technologického údělu, který nějakým způsobem není už jaksi ovladatelný jednotlivci, který představuje tu jako technologicko-civilizační mašinérii, kterou tady vlastně Virilio, jenž má určitě blízko k Heideggerovi, popisuje z hlediska tedy jako organizace nebo vztahu mezi prostorem, časem a technologiemi.
Tady teda nyní doplním několik pojmů, s kterými jsme se setkali v předchozím, to je tedy akcelerace, zrychlování, vztah mezi rychlostí a mocí, politickou ve smyslu tady politické moci. Problém deteritorializace. No. Že to je jako pojítko k dromologii. Architektura má samozřejmě tady pojítko k organizaci vnímání. Předposlední téma dnešní hodiny je téma nehody. To se vztahuje k Virgiliově knize The Original Accident, v angličtině zase tedy původní nehoda. Jedná se tady teda o nehodu ve smyslu automobilové třeba nehody nebo ve smyslu havárie jaderné elektrárny. V tom tématu nehody vlastně Virilio se jednoznačně jako přiklání ke svému jako negativnímu postoji k technologii. Jo, k svému jako vlastně negativnímu hodnocení vlivu technologie na život. Jo. Mám k tomu teda zase nějaké texty. Jo, tady o co jde? Řeknu vám to takto. Pokaždé, když je vyvinuta nějaká technologie, například lodní doprava, spolu s ní je vyvinuta také nehoda, či havárie, určitý druh havárie. V tomto případě lodní vrak, který je přímo jaksi současný s vynálezem lodi. Vynález železnice znamená tedy vynález železniční katastrofy. Vynález letadla přináší pád letadla. Tyto tři nehody jsou specifické a lokalizované nehody. Titanic se potopil na daném místě. Jo? Vlak se vykolejí na jiném místě. Letadlo, když spadne, tak spadne na nějaké určité místo. Jo? To je teda základní bod. Lidé se většinou tedy soustředí, jo, lidé se většinou soustředí na ten vynález, ale na ten stroj, na ten dopravní prostředek, ale zapomínají na nehodu, která je jako přímým důsledkem. Jako umělecký kritik technologie ovšem vždycky zdůrazňuju, jak si obojí, jak vynález, tak nehodu. Protože jaksi vznik nehody bývá jaksi popírán, is being denied. Jo, to je součást toho vzrušení, které vždycky doprovází technické předměty. Jako je to třeba s Billem Gatesem a kyberprostorem. Je pozitivní mít elektřinu,
to je, je to skvělé zařízení, ale zároveň je založené na jaderné energii. Co tedy tyto tři typy jaksi nehod mají společného, je to, že jsou lokalizované a že se týkají relativních rychlostí. Dopravní rychlost lodi, vlaku nebo letadla. Ovšem od chvíle, kdy tu máme absolutní rychlost elektromagnetických vln, možnost nehody není lokální, ale obecná. Už to není jednotlivá nehoda, ale objevuje se možnost generalizované nehody, obecné nehody. Jo, čili na jednu stranu teda vlastně tady je řeč o té negativní stránce technologií. O tom tedy, co přináší pozitivního, ale také, co přináší negativního. Velmi jako zajímavý jako pohled na věc. Dívat se na techniku, respektive na média z hlediska nehody, z hlediska havárie, jako něčeho nutného, co nutně vlastně s tou technologií souvisí. To je velmi jako chytrý vlastně obezřetný způsob vlastně jak o technologii přemýšlet, který skutečně jako většinou nebereme v potaz. Máme novou technologii, je to skvělý. Až postupně potom jako najednou se objevují ty negativní důsledky, to, co negativního ta technologie přináší. Jaké teda nebezpečí sebou nese. Jo. Virilio samozřejmě navrhuje tedy od začátku takhle uvažovat. Druhá věc je tady samozřejmě ta představa toho té obecné nehody. Co to vlastně znamená? Co ti má na mysli? Jo. Tady mě napadá, že zase spojení teda vlastně s McLuhanem, s jeho představou tedy elektrické technologie jako něčeho, co propojuje mžíkovou rychlostí, že jo, samozřejmě celé lidstvo vlastně a činí ze země globální vesnici. A teďka vlastně jako závislost, že jo, současné globalizované, globalizující se globální kultury na tom jako propojení vlastně informačním a na propojení pomocí vlastně teda jako elektromagnetických vln, pomocí elektřiny, pomocí vysílání a přenášení dat, jo, tak v téhle souvislosti asi, že jo, je tady třeba uvažovat o nějaké obecné nehodě, obecné havárii. No, nenapadá mě jako lepší příměr než prostě Judgment Day z Terminátora, jo, nebo prostě představa nějakého jako velkého kolapsu celého systému. Ale to je možná příliš jako dětská představa, nebo nevím, protože když pozorujeme dnešní situaci, tak je, myslím si, velmi dobře patrné, že jako nějaký celkový generální jako kolaps celého globálního systému je těžké si představit, že vždycky jako to začíná tím lokálním. To lokální nehodou, tím lokálním kolapsem, tím jde spíš o to, že ty lokální nehody se nějakým způsobem začínají jako nebo mohou združovat, řetězit, propojovat. Jo, ale to bychom teda museli podrobněji pročíst celou tu knihu, teda, která tomu problému nehody je věnována. Domnívám se ale, že pro Virilia skutečně přichází v úvahu nějaká taková jako nějaký takový všeobecný kolaps, což je spojeno vlastně s jeho pojetím globalizace, kterému bych se chtěl jako věnovat skoro na závěr.
Virilio v souvislosti se stavem současné civilizace, v souvislosti s naším vztahem k našemu technologickému údělu, hovoří vlastně velmi příkře o tomu, čemu se říká globalizace, a možná taky jako velmi jednostranně, když vlastně používá termín, který je velmi teda jako chytlavý, zároveň teda problematický, a to je tedy pojem globalitarismu, globalitarismus. Jo, vlastně česky odvozeno jako spojení na slov globální a totalitní. Globalitarismus. Jo, to je to, co překračuje totalitarismus. Vezměme si příklad. Promiňte mi, ten neologismus. Já nemůžu ale najít jiné slovo. Jo. Totalitarismus ovládal celý můj život. Během druhé světové války a potom, že jo, v období jaksi nukleárního nebo jaderného zastrašování. Od nacismu až ke stalinismu. Totalitarismus byl hlavním jaksi tématem doby. Ale nyní, díky jednotnému trhu, díky globalizaci, díky proměně času na jeden čas, konvergenci, no, jako sjednocení času do jednoho času, do světového času, do času, který ovládl všechny lokální časy a vlastně celé dějiny. Díky času, tedy, který se vynořuje v kyberprostoru prostřednictvím velkých nebo díky velkým telekomunikačním konglomerátům. Jo, myslí se tím teda vlastně má na mysli dnešní velké jako komunikační internetové, že jo, vlastně společnosti a další společnosti, které ovládají vlastně média a jejich infrastruktury. Jo. Čili dochází k novému totalitarismu. Je to totalitarismus totalitarismu. To, čemu říkám globalitarismus. Totalitarismus všech totalit. Jo, to je samozřejmě velmi jako příkrá kritika, velmi příkré jako srovnání, vlastně, které tedy vládu velkých technologických společností dnešní doby srovnává přímo jako analogicky, tedy přirovnává k totalitním vládám předchozích dob. Je to samozřejmě jeden z největších problémů dneška i jako na mezinárodní úrovni, že jo, to, jakým způsobem vlastně komunikační společnosti teda mají přístup k našim datům, jakým způsobem s nimi zacházejí a co, jakým způsobem nás díky tomu mohou řídit, jo, tak to je teda i pro Virilia velké téma. Mluví tady teda o globalitarismu jako o jakési sociální kybernetice. Jo. Je to něco nekonečně nebezpečného, více nebezpečného než nacismus nebo komunismus. Je těžké ho vysvětlit, ale sám je vlastně jednoduchý. Totalitarismus, totalitní vlastně útvary byly singulární a lokální. Okupovali Evropu například, jo, Sovětská říše, Čínská říše, Německá říše. To je jasné, ale zbytek světa nebyl jaksi ovládán totalitně. Nyní s příchodem globalizace, která je všude, každý může být jaksi pod dohledem. Že? Jo, čili tady se připojuje k mnoha a mnoha a mnoha, jako dnes už vlastně jako tradičním kritikům té jako informační propojené společnosti.
která je tady podle něj vlastně založená na možnosti přinejmenším, jako totálního dohledu, totální kontroly nad jako veškerého obyvatelstva. Jo. A možnosti vlastně na dálku jako řídit vlastně veškeré obyvatelstvo. Díky jako informačním technologiím, díky jako sledování, díky vlastnictví všech dat ovšem, což samozřejmě nemá nikdo, jo, data jsou jako a jejich interpretace jsou vzácná komodita. Nicméně video tady trošku jako přehání samozřejmě, jo, ale vidí tam tu jako ovlivněn zkušenostmi právě že toho minulého století, té druhé světové války a to, co po ní následovalo. A rozvojem té hypermoderní, čili naprosto zrychlené modernity, vidí jako tyhle děsivé důsledky, které samozřejmě jsou dneska, to není jako žádná jako objevná nebo nová kritika, to je jako vlastně součást popkultury v podstatě, jo, tato kritika nebo tato představa toho totálního ovládnutí společnosti pomocí jako informačních technologií. Jestli je ten strach oprávněný nebo není, to je pro mě jako pořád otázka, protože možná, že jako Virilio vidí jenom tu nehodu. Možná, že vidí jenom tu havárii, možná, že vidí to příliš černě, zjednodušeně řečeno. Nebo respektive nechce vidět, nebo nepovažuje za nutné jako vidět jako pozitivní stránku těch jako nových informačních technologií, která je především emancipační, to znamená jako osvobozující potenciál, který mají vždycky jako ty nové technologie komunikační. Jo, to je zase zpátky k McLuhanovi. Vždycky prostě ta nová technologie jako boří staré pořádky a je možné, že jako pro filozofa, který je prostě bytost tázající se, je tohle jako rozboření toho starého. Příliš náročné, ale to už by byla spíš psychologizující poznámka, než jako skutečný argument. Je to ale samozřejmě zcela technopesimistická představa. A pesimistických představ je nám také třeba. Jo? Je nám jako třeba temných vizí, ovšem s tím, že jsou to jaksi představy a vize a ne realita, protože realita není jednoznačná. A má přinejmenším obě strany, ale má jich jako mnohem víc. A globální technologické propojení má i své jako dobré důsledky. O tom jsem nepochybně přesvědčen. A na druhou stranu není možné se jaksi vzhledem právě, a to je na tom Virgiliovi jako důležité, vzhledem k té jako minulosti naší civilizace, minulosti modernity, vzhledem prostě k východiskům jeho myšlení, ke druhé světové válce a všemu, co následovalo, tak není možné se jako toho pesimismu úplně vyvarovat. A není možné si jako úplně fandit v tom, že technologie je neutrální, že je jenom otázkou vlastně naší morálky a našeho použití, jestli to s ní dopadne dobře a nebo ne. Jo? Ona skutečně jako má určitou velmi jako silnou autonomii a řídí a proměňuje naše životy a naše vnímání a naše myšlení, aniž bychom vlastně si toho zprvu všimli. Jo, takže
To by byl poslední příspěvek k filozofii Paula Virilia. Já bych si dovolil jenom na závěr to tady teda se ještě shrnout na tom slajdu. Tedy na tabuli, jak se tomu tady říká. Teda poslední téma, kterým jsme se zabývali, byla nehoda, accident, havárie. A vztah globalizace a totality. Všechna témata jsou samozřejmě spolu propojená. Nemá asi už jako smysl to teďka celé rekapitulovat. Tady aspoň nějakým způsobem můžete vidět ty hlavní motivy, kterými jsme se dneska zabývali. To je tedy vše. Přeji hezký den.